Po dlouhých 20 letech se finálové série české extraligy dočkalo pražské Tempo. Finálově mnohem zkušenější draci skórovali hned v úvodní směně prvního duelu. Na plné mety stáhl premiérový doběh Czech Series Arnošt Dubový. Obhájci titulu se mohli opřít o vynikající výkon startujícího nadazvače Jendersna Urtáda. Ten se ve druhé směně potýkal se zdravotními problémy, ale dokázal je překonat a v utkání dominoval. Ve třetí směně navýšil brněnské vedení Milan Prokop hitem do levého pole. Na jeho odpal doběhl podruhé v zápase Filip Moštěk. První bod Tempa ve finálové sérii zařídil ve čtvrtém inningu Filip Smola. Jenže hned v dohrávce Minaříkův nadhoz vyslal za plot Martin Kalábek a draci měli dvoubodový náskok zpět. V šesté směně hosté obsadili bez autu první a druhou metu. Z nadějné situace ale vytěžili jen snížení, které znovu zařídil Filip Smola. Závěr utkání patřil domácím nadhazovačům. Posledních 8 stavů Tempa skončilo strikeoutem. Na 14 Urtádových strikeoutů navázal třemi closer Juan Jaime a do finálové série vykročili po výhře 3-2 lépe draci. Milan Prokop zajistil drakům vydařený úvod i ve druhém finálovém utkání. Jeho home run znamenal vedení 2-0. Náskok obhájců do páté směny narostl až do stavu 4-1 a Tempo se jen těžko prosazovalo. V ní ale domácím nastartoval doublem devátý muž line-upu Šimon Drápela. Ondřej Blaška singlem snížil na 2-4 a draci po následné metě zdarma střídali nadhoz. Jana Vašourka nahradil David Mergans, kterého hned přivítal tříbodovým homeranem Marek Minařík a Tempo rázem vedlo 5-4. Nastartovaní Pražané už šanci na výhru nepustili. Šimon Drápela korunoval své povedené odpoledne na pálce singlem za 2 body. Za draky už jen snižoval na konečných 5-7 svým druhým homeranem utkání Milan Prokop. Czech Series zatím naplno platí výhoda domácího prostředí. I do třetice se draci prosadili hned v úvodní směně, i když tentokrát jim k tomu soupeře výrazně dopomohl svými chybami. Po prvním hitu ve finálové sérii Andrese Angula skórovali domácí na divoký Gutierrezův nadhoz. Na groundball Arnošta Dubového poté pražská obrana nedokázala zahrát aut na první metě a Prokop trestal třetím doběhem. Poté se domácí útok zastavil, ale ani Tempo se dlouho nedokázalo prosadit proti Juanu Jaimemu. Až v šesté směně odpálil proti dominikánskému startérovi první hit hostí v zápase Michal Zelenka a konečně nastartoval útok svého týmu. Po nevěřilově singlu a Jaimeho erroru se Tempo dotáhlo na nejtěsnější rozdíl. Jenže z dobře rozjeté směny už více nevytěžilo. Závěr utkání režíroval Jakub Winkler. V dohrávce osmé směny nejprve při plných metách stáhnul pojišťovací bod draků. V devátém inningu pak dvakrát perfektně zasáhl proti tvrdým odpalům soupeře. Rány Martina Červenky a následně i opět za nejtěsnějšího rozdílu Aleše Nepomuckého skončily v rukavici domácího třetího metaře. Draci si tak ve finálové sérii připsali důležitý druhý bod. Souběžně s Czech Series probíhá také souboj o třetí místo v extralize. První duel mezi Hrochy a Eagles patřil jednoznačně hostům, kteří na startujícího Jakuba Bílka zatlačili hned od úvodu. Obhájce bronzu měl utkání jasně ve své moci a Hroši brzy na kopec nasadili poziční hráče Adama Jackse, Tylera Smise i Vojtěcha Menčíka. Eagles zvítězili v Jundrově vysoko 14-1. Ve druhém utkání doma na Krči mohli zelenobílí stvrdit své medailové dekorování. Dlouho vše směřovalo k nejkratšímu možnému konci série o bronz. Eagles vedli před osmou směnou 6-2, jenže poté se Hroši sérií hitů začali dotahovat. Obrat utkání pak dokonal nejzkušenější muž hostujícího line-upu. Petr Čech tříbodovým homeranem Hrochům zajistil vedení 7-6 a to už Brňané udrželi. Czech Series bude za stavu 2-1 pro draky pokračovat v sobotu v Praze, pokud Brňané nepromění svůj titulový matchball. K rozhodujícímu utkání se série přesune v neděli do Brna.
Bronzové medailisty pak česká baseballová extraliga pozná už v sobotu.